Videoklip Monkey Business byl nominován v anketě Očka na nejlepší klip za posledních 15 let. Příběh jeho vzniku vám ukážeme právě teď. Go! Nepřipadá ti to nechutný? Dřív ti to nevadilo. Tak aspoň nemlaskej. Suchý se to nedá. Chlastáš drobky. Tvoje bába chlastá drobky. Z Monkey Business to je vždycky tak, že se sejdeme, máme 1000 nápadů a vždycky z toho vypluje jeden, na kterým se všichni shodneme prostě. A to je docela výjimka, protože ty kapely většinou nápady nemají. Ten klip je o tom, že vlastně lidi, kteří spolu žijou dlouho, tak jim začínají vadit drobnosti, které dřív byly strašně roztomilé. Takže jsme si říkali, pojďte, vymyslíme situace, kdy oni se budou překonávat v tom, jakou větší kravinu udělají, jak kdo víc toho zdemoluje. V původní verzi scénáře měly být dva páry ve dvou různých bytech a jejich srovnání, jak řeší obdobné situace v manželství. Nakonec se ale realizovala jenom jedna domácnost, a to ta italská, dovedená do absurdity. Ivan Trojan to je herecký genius, protože na ploše, já nevím, jak to má 30 vteřin, ta úvodní sekvence, tak to je radost. Ta Liška Boková, to je zdatný protihráč, protože my jsme potřebovali někoho silného, protože vedle Ivana se nedá dát jen tak někdo. Jo. To znamená, že to musí být někdo, kdo je za prvý okouzlující a za druhý má tu sílu v tom obličeji a v tom výrazu, má tu sílu mu vzdorovat, jako potom v tom následujícím ději. Bavilo mě, že když jsme oslovili Karla Heřmánka, který tam měl jenom čuc nakonec, vlastně, že když se zjistí, když padne ta stěna, tak se zjistí, že je to vlastně natáčení. Tak Karel Heřmánek řekl, no, tohle musím vzít, protože můj syn by mě to neprominul, jako že Monkey Business a tak dále. Hezký to bylo, hezký. Ale prosím tě, jak tam na začátku po ní házíš tu sušenku, nedělej to. Víš, ona je to takový hrubý. Tak si to dám ještě jednou. Jo, tak to si jdeme ještě jednou, prosím vás, postavte to, jo. Ale pamatuju si na jednu věc, že když jsme řekli Lišce, aby kopla do akvária, který jako vylítne, a pak jsme točili samozřejmě přehnaně to, co chrstne z toho akvária. Jo. Tak jsme na sebe mrkli s kameramanem a ten kameraman říkal, já to udělám. Jo. A vzal opravdu kýbl a chrstnul ho do ksichtu. A ten záběr, je do dneška si na to pamatuju, protože ten záběr ona nečekala samozřejmě, že z takového malého akvária vyjede moře, prostě, který div nezabije. Jo. Takže to tam v tomhletom záběru, to vždycky miluju, si na to vzpomenout. No. Za těch 10 hodin se dá udělat v podstatě několik záběrů. My jsme jich měli asi 50 a to ještě slow motion, takže musíte mít herce, kterým to vysvětlíte, za 2 minuty pochopěj, řeknete jim, tohle je moc, tohle je málo. Ty klipy, to je vlastně neustálý boj s podmínkama. Třeba do dneška mě štve ten záběr, jak se vyhazují židle z oken. Tam prostě už nebyl úhel, jak to líp natočit, protože bychom viděli konec té dekorace. Jo. To znamená, ten záběr, oni pak si řeknou, že vyhodějí židle, ale musíte to dobře natočit. Jo. To znamená, tady prostě to nešlo líp natočit. Prostě tam byl konec dekorace a konec.
Snažíme se, aby to nebylo nebezpečný, samozřejmě. Ale to, co se tam stane, to nikdo neví, to je jedna věc. A druhá věc je, že máte každou rekvizitu jenom jednou. Jo? Když ten štáb natáčí, jak se rozbíjí lustr nějakej, který má prachy, jo? Tak se ten lustr rozbíjí 6x. My jsme měli ten lustr jednou z IKEA, jo? A museli jsme to natočit. Jo? To znamená, že všechny ty věci tam byly jednou. Většinou to byly naše věci, anebo koupený za levno, nebo někde sehnaný. No a ty se destruovaly. Jo? To znamená, že to bylo všechno na první dobrou. No. Zajímavý na tom bylo taky to, že jsme to vlastně s Matějem Rupertem celý produkovali, jo. Ve dvou vlastně, jo. Já jsem si pamatuju, že jsme šli do IKEA kupovat ten nábytek. A teďka jsme tam tak stáli a mluvili jsme o nějakém kusu nábytku a najednou okolo nás stáli lidi. Tak já říkám, čeče Matěj, my vypadáme jako dvě buzny, co si jdou koupit nábytek, víš to? A on říká, no jo, tady na nás koukají lidi. Videoklip k písni Up to Speed Now získal cenu Anděl pro rok 2013. K natáčení slow motion záběrů všech destrukcí ve videoklipu byla využita kamera v hodnotě více než 4 miliony korun. Ono to vlastně zábava moc není. On je to soustředěný boj. Jo, to znamená, že se neustále soustředíte, řeknete si, tak tohle nešlo a ve vteřině musíte vymyslet, jak to půjde. Protože máte takovou dekoraci, jinou nedostanete, když to zničíte. Jo, tam se lila voda, stříkal hasicí přístroj a tak dále. Jo. To je právě to riziko toho podnikání, jo, že kdyby se něco stalo jednoho dne, tak jsme všichni v pytli.